Čus lidi, já vás vítám u další informačky. Tentokrát vám budu říkat o tom, proč nebyly videa. Tak dlouho bylo to z toho důvodu, že jsem měl rozbitý počítač a na notebooku by se to strašně sekalo, kdybych natáčel videa. Takže teď už budou pravidelně videa, když jsou prázdniny, tak budou ještě častěji. A jak můžete vidět, tak mám skin. A to znamená, že jsem si koupil originální Minecraft, takže budeme moct chodit i na originální servery, jako je Mineplex, Hypixel, GomeHD a tak dále. A chtěl bych se vás zeptat, jestli byste chtěli sérii ze single playerů z mýho světa, který bychom založili a byla by z toho série. Pokud byste chtěli takovouhle sérii, tak dejte like a to bude asi všechno. Pokud u mě nemáš odběr, dej odběr, dej like na videjko a nějaký komentář, co mám zlepšit a co se vám líbí. Dole v popisku budete mít můj Skype, takže kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak mi napište na Skypeu a nebo dolů do komentářů pod video. Takže já se s váma loučím a čus!